Dnes se v pořadu za 5 minut 15 podíváme do oblasti Klatov, kde pokračoval festival 6 dnů baroka. Zavítáme na Živou ulici a zastavíme se i v Nečtinech a na Plzeňské plovárně. Tam totiž pracovali nebo stále ještě pracují work kempři. V Plzeňském kraji 3. července odstartoval festival 6 dnů baroka. Ten programem zavede návštěvníky na různá místa a nechá je zažít baroko všemi smysly. Jsme v Chudenicích, jsme v druhém týdnu barokním oblasti Klatovy. Oblast Klatovy je ve znamení teda jezuitů, kteří samozřejmě sídlili v Klatovech, ale nicméně Chudenice jsou další velké ohnisko toho baroka právě v oblasti Klatovy a je to taky krajinná památková zóna. Zámecká krajina v Chudenicích přilákala řadu návštěvníků. Ti mohli ochutnat víno, které bylo prý podle chuti té doby červené a suché. Zájemce potom po obci svezlo koňské spřežení a projezdci celé západní Čechy mohli i v autobusu Plzně 2015. Pane řidiči, můžeme zavřít dveře? Ano. Připraveni? Pane řidiči, vyrážíme. A jdeme, ale všichni jedou, všichni tak nejedou. Všichni jedeme, kdo se nehejbe, no, tak nejde tady taky jedej zadní řada. Přásli jsme se to a viděli jsme různé hrady, nejmenší tu druhou nejmenší vesničku a moc se nám to líbilo, teda aspoň mně se to nejvíc líbilo a bylo to tam pěkný. Bylo tam divadlo, nabourali jsme. Bylo to moc hezký, dětičky si vyrobily masky na obličej a teď jsme byli v tom autobusu a byl to opravdu zážitek. No. Děti se ve speciálním stanu zúčastnily malé dílničky, při které vytvořili tyto barokní masky. V sobotu se potom festival přesunul do Klatov. V místních katakombách se celý den odehrávaly kostýmované prohlídky. Návštěvníci festivalu se mohli v Klatovech podívat i na jezuitské barokní divadlo. Nechci, aby se tak dělo z lásky ke mně, ale k milostivé paní matce. Budu žít a zemřu pro její lásku. Jen mi, pano, dopřej vytouženou přízeň. Tak zajímavé studenti, studentská práce. Líbilo se nám to. I ta kytara doplňovala to. Bezvadné. Velice zajímavá projekce a povedlo se to. Velmi pěkně. Bavil jste se? Bavil, velmi. Festival se tento týden odehraje v oblasti Tachova a Plané, kde na návštěvníky čeká opět bohatý program. 24. července a 25. července je takový významný den, protože v Plané u Mariánských lázní, respektive v poutním kostele svaté Anny, je tradiční anenská pouť. Takže tam se uvidíme kolem kostela, kde se tradičně nic neděje a pouť probíhá v Plané. Máme v úmyslu představit jakýsi koncept toho, jak pouť mohla vypadat. Bude tam taky hrát naše kouzelná flétna a večer bude koncert, varhaní koncert v kostele. To je hodně důležité zmínit, protože tam jsou opravené varhany, které mají 900 píšťal. Program v Plané uzavře barokní ohňostroj. V sobotu se pak festival přesune do zaniklé oblasti Výškovic u Chodové Plané, kde na návštěvníky čeká koncert Vladimíra Václavka, autobus Plzně 2015 a představení mezinárodního workshopu krajinářských architektů. Končíme úplně malou akcí v neděli v kostele v Brodě nad Tichou, který bude otevřen a bude animován takovou malou, drobnou hudební produkcí, takže bude otevřen kostel, který běžně otevřen není. Podrobný program najdete na stránkách společnosti Plzeň 2015. Na plzeňském náměstí Republiky se stejně jako v loňském roce hrálo divadlo Pod širým nebem. Tři mušketýry viděli díky podpoře společnosti Plzeň 2015 lidé v celé republice. 19. července se totiž představení promítalo živě třeba v Praze, v Děčíně nebo v Horšovském Týně. Společnost Plzeň 2015 podpořila i letošní ročník festivalu Živá ulice. Od 17. do 19. července měli lidé možnost vidět nejrůznější divadelní představení. Nejsem tady poprvé a myslím si, že to je dobře, že se tady odehrává Živá ulice. Byli jsme domluveni už dopředu, že sem půjdem. A vlastně není to první rok, co jsme tady. Většinou každý rok, když máme po práci čas, tak sem zajdem. Příjemná atmosféra. Festival Živá ulice se do Plzně vrátí opět v srpnu.
Jedná se o ten hlavní blok festivalu. Bude to začínat 8. srpna, kdy začínají plzeňská namluváníčka, a primárně hlavní blok začíná 11. srpna, kdy bude hlavní stage na náměstí a okolo v parcích náměstí budou další stage, a to bude ten hlavní hudebně divadelní program, který bude probíhat celý ten týden od 11. do 17. srpna. V Nečtinech prezentovali svá díla účastníci zahraniční rezidence. Rezidence vlastně znamená, že umělec přijede na nějaké cizí místo, stráví tam nějaký čas a vytvoří umělecké dílo. Česká umělkyně Karen Šrubařová a izraelský umělec Noam Bar tvořili 30 dnů v přírodním parku Fénix svá díla. Karen během pobytu vytvořila sérii stínů. Bych hrozně chtěla se postavit doprostřed, jenom tak zavřít oči a úplně jenom jako vlastně hmatat jako celý to okolí, celou tu krajinu všude kolem mě. A pak mi přišlo, že to tady vlastně celou dobu dělám, že jsem to vlastně já jakoby 16krát v tom parku, a kdybych 16krát byla já na všech těch místech, tak vidím celý ten park. Noam Bar vytvořil v parku meditační místo v landartovém stylu. Mělo by to být přistávací místo, když chodíte kolem parku, tak přistanete zde. Když já jsem přišel do parku Phoenix, mi napadlo, že tohle to je asi takto místo, když procházíme k zastavení. Meditační koutek nad vodou chtěl Noam i po měsíci práce ještě zdokonalit a Nečtiny na něj zapůsobily tolik, že zde strávil ještě několik dalších dnů. Díky mezinárodnímu workcampu Pěstuj prostor ožila plovárna na řece Radbuze. 15. července začalo oživení levého břehu mezi Papírenskou a Doudleveckou lávkou hromadným úklidem. Sem přijelo 10 dobrovolníků z celého světa. Už se upravila řada míst, řada věcí se tady udělala. Vyklidila se garáž, která nyní slouží jako zázemí. Vymalovala se, udělal se z ní promítací sál. Uklidilo se okolí plovárny. Workcamp pro mě znamená příležitost pomoct s nějakým užitečným projektem a zároveň se seznámit se zajímavými lidmi, jak z České republiky, tak ze zahraničí. Máme tady 8 zahraničních dobrovolníků z různých zemí světa. A jeden zrovna stojí za mnou a rozesmívá mě. Myslím, že se jim zde líbí, to místo má svou atmosféru. Kromě práce, která je samozřejmě těžká, namáhavá, fyzická práce, ale o to je z ní poté lepší pocit, tak zde mají i spoustu vyžití právě v rámci akcí. Díky úklidu se na plovárně mohl odehrát už i koncert. V pátek večer tu zahrála třeba kapela Yazoo, která divákům i workcamprům představila svůj styl nazvaný zoologický jazz. V průběhu večera využívali lidé služeb převozníka a měli možnost popovídat si i z workcampry. Oh yes, it's really nice, little hot. Je tu trochu horko, ale jinak moc hezky. Zažíváme příjemné chvíle. Spend good time, so it's good. Na plovárnu se můžete vypravit i vy, a to v pátek 25. července v 16 hodin a v sobotu 26. už ve 2 hodiny odpoledne. Čeká tam na vás příjemná atmosféra, aktivity pro děti i workshop s mexickým umělcem. Zkrátka pravé plovárenské odpoledne.